dámy a pánové, to je Věžák. Motoru k nám jezdí obdivovat nadšenci z celého světa. Kafemlenku je výborně naladěná a já si myslím, jelikož jsou tady doma, tak byste jim měli pořádně zatleskat, protože po pracovní době, bez nároku na honorář, T466-0. Tato motorová lokomotiva byla vyráběna v 70. letech minulého století, konkrétně v roce 534-0323, na kterou se právě teď díváme, dnes tady byla vyrobena ve škodových závodech tady v Plzni. Přijítí, tak vidíte, že zvládne úplně všechno. Tam, kde to nezvládli jiný lokomotivy, tam to zvládl Sergej. Už jenom 556 pro nákladní dopravu. Stroje řady 475-1 sloužily více než 30 let na škodových závodů. Zdravíme, pane Reichle! Ahoj! Ještě krásnější než ve dne. Ať si říká, kdo chce, co chce, ale noční show má prostě kouzlo. Předposlední exponát. Předposlední lokomotiva, která... Jasné síly, zdroj pro každého jazda. Muzejní exponát z Bratislavy, který nyní můžete vidět, je naprosto jedinečný. Jedná se o parní lokomotivu řady 498, tedy 498-104, která je přezdívaná také jako Albatros. Díváte se na 75 let starou lokomotivu.